Dobrý den, dobré ráno, já vás tady vítám v trošku skromnějším počtu, než jsme zvyklí úplně, ale jsem rád, že jste navzdory všemu přijeli, že jsme se tady mohli navzdory všemu sejít, že tedy jsme vydrželi a přežili a navzdory okolnostem tedy jsme vytrvali, organizátoři vytrvali až do konce a považuji tedy tímto náš 7. Český národní vexilologický kongres za zahájený. Předávám slovo dalšímu. Pan doktor Tomáš Adamec, ředitel archivu okresního ve Frýdku místě. Tak my už jsme se vlastně zdravili, já si dovolím vás teď oficiálně pozdravit všechny ještě jednou. Dobrý den. Pěkně vás vítám v hostinných prostorách státního okresního archivu Frýdek Místek. Ten archiv tady stojí 24 let, ale ještě nikdy se tu nekonala žádná akce, která by s archivem přímo nesouvisela. Váš kongres je první. Vy v podstatě nastavujete laťku. Až se to rozkřikne, že tu konáme kongresy, až bude jeden za druhým, tak už se všichni budou poměřovat s tím vaším. Jo, takže je na vás, jak vysoko tu laťku nastavíte. Já za sebe vám tady popřeju samozřejmě zdar vašeho jednání, ať se tady cítíte dobře, ať všechno dopadne navzdory těm nepříjemným událostem, které ovlivnily váš kongres, a všechno dopadne dobře. Takže to je ode mě. Děkuji. Teďka měl promluvit poslanec Pojezný, předseda podvýboru pro heraldiku a vexilologii Poslanecké sněmovny České republiky, ale je v karanténě, takže nám poslal mailem text, který vám teda přečte tady organizátor. Tak, vážení účastníci Českého národního vexilologického kongresu. Před 3 lety jsem se stal předsedou, troufnu si říci, nejdůležitějšího a nejaktivnějšího podvýboru Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, který se zabývá udělováním vlajek a znaků obcím a městům České republiky. Podvýbor pro heraldiku a vexilologii měl vždycky štěstí na výběr profesionálního odborného zázemí a v této letité tradici pokračujeme i v tomto volebním období. I proto nikoho nemůže překvapit, že členy expertní skupiny se staly osobnosti české, ale i světové vexilologie, inženýr Petr Exner, doktor Pavel Fojtík a samozřejmě její nestor, doktor Zbyšek Svoboda, a za heraldiky doktor Karel Berer a profesor Jan Županič. O jejich fundovanosti svědčí i to, že jejich návrhy si nikdo z politiků nedovolil zpochybnit, což je vlastně takový velký český zázrak. Hlavně díky nim jsme schválili závazné vexilologické a heraldické zásady pro tvorbu nových obecních symbolů, které pomáhají zastupitelstvům měst a obcí při podání jejich žádosti o vlajku či znak. Jejich zásluhou je i to, že nedošlo dosud k jakékoliv korekci našich státních symbolů. V tomto roce jsme si připomněli 100leté užívání naší vlajky v současné podobě a jestli existují oprávněné požadavky usilující po ustavení Dne české vlajky. I ona je nádherný symbol naší státnosti, který obstál v celém dějinném vývoji Československa a nachází svou roli i nyní v České republice. V letošním roce se zatím politici k takovému kroku neodhodlali, ale věřím, že k nějakému příštímu výročí se k tomu alespoň povede vážná debata. Jsem moc rád, že i vy si ji připomínáte výstavu v prostorách státního okresního archivu ve Frýdku místku. Přeji vám všem úspěšná jednání, spoustu inspirace do dalších činností, příjemné pracovní i přátelská setkání a samozřejmě blahopřeji všem oceněným. Poslanec magistr Ivo Pojezný. Děkujeme. A nyní teda bude ta hlavní část, který jsme tady dělali takovýhle akce, bude to ten přenos prezidenta FIAF, doktora Željka Heimera z Chorvatska.